Letenští v minulém kole potvrdili vítězství nad Plzní svoji dominantní roli v letošním ročníku Gambrinus ligy. A dnešní zápas s by měl být pro svěřence trenéra Lavičky opět tříbodový. Kvalita hráčského kádru, pohled na tabulku a určitě herní pohoda jsou na straně Sparty. I když příbram doma nehraje vůbec špatně, Sparta si dnes odveze plný počet bodů. Pro sázející je připraven kurz 1,42 k 1. V dosavadních třech jarních kolech se hrála příbram dueli, ve kterých moc branek nepadlo. Podzimní souboji se Spartou vyšla brankově na prázdno a celkově se jí gólová bilance v sezóně pohybuje kolem pouhého gólu na zápas. Naopak Sparta se pišní suverénně nejlepší obranu a tuto pozici nejspíš potvrdí i dnes. Příbram dnes souboj se spartianskou obranou vyjde na prázdno a nestřelí branku. Kurs 1,98 k 1 za tento typ stojí. Věřím, že Sparta dnes příbrami vyhraje a zároveň neinkasuje. Rozhodně bych tedy zkusil zaměřit se na přesný výsledek dnešního duelu. Nejvíce se mi z nabídky Saskabetu zamlouvají výsledky 0,1 v kurzu 7,8 k 1 a 0,2 s kurzem 7 k 1. A pro ty, kteří až tak sázkám na přesné výsledky neholdují a spíše sází na jistotu, doporučuji typ, že první branku dnes střelí Sparta. Kurs 1,33 k 1 není sice nejvyšší, ovšem jako typ do akosásky mi přijde ideální.